park v srdci Českých Budějovic, skvělé místo odpočinku, relaxaci a díky blízké řece Malši i ke koupání. Již ale ke konci roku se zde má začít s významnými stavebními úpravami, o kterých prakticky do měsíce června věděl jen málo kdo. Ahoj, já jsem Marty a chci se s vámi podělit o několik důležitých informací. První meeting se konal 24. června 2015, dorazilo na ně více jak 200 lidí a byl úspěšný. O několik dní později stálo zastupitelstvo ze svého jednání hlasování o smlouvě mezi Ministerstvem zemědělství, Povodí Vltavy a samotným městem o financování první etapy. Město pravděpodobně bude o této smlouvě jednat znovu, a to už teď v září. Pořád tu existuje možnost, že se letos na podzim začne stavět. A proto jsme se rozhodli uspořádat druhý informační meeting, který se bude konat 15. září roku 2015 od 4:45 na pravém břehu Malše u rohu ulic Karla Buriana a na nábřeží. Budou vám představena nová fakta ohledně chystané stavby, které jsme za uplynulé 2 měsíce nashromáždili. K dispozici bude samozřejmě i petice, pod kterou už je více než 3100 podpisů. Další z vás si budou moct také na místě podepsat. Takže se mějte hezky, zapište si datum konání meetingu do diáře, nebo to zapomenete. Jo, a ještě se vám chtěl říct, zapište si to.